Nízkoprahové zařízení pro děti a mládež Centrum Kotec v Mariánských Lázních oslavilo ve dnech 21. až 23. září 10. výročí svého založení. Dnešní den je zaměřený především pro pedagogy a pedagogické pracovníky ze škol z Mariánských Lázních a z okolí. Měli by tu být zástupci z Teple, z Lázní Kynžel, z Velké Hlecebe a z Mariánských Lázních. Sociální pracovnice v projektu vzdělávání představila nový vzdělávací program a následovala beseda na téma motivace žáků. Máme různé aktivity v rámci tohoto programu, především pravidelné doučování, dojíždění i do rodin. V Centru Kotec probíhá celoroční motivační soutěž o ceny. Děti sbírají body za pravidelné doučování, psaní domácích úkolů. Nový vzdělávací program je určen pro přibližně 40 dětí. Jedná se o děti ze sociálně znevýhodněného prostředí, kde se jim rodiče dostatečně například nevěnují, nepřipravují se doma do školy, často chodí za školu. Besedy se zúčastnily také pracovnice odboru školství Krajského úřadu Karlovy Vary a vedoucí odboru školství Městského úřadu Mariánské Lázně Dagmar Nováková. Je to organizace, která odvádí úžasnou práci, kterou my běžní občany ani si mnohdy neuvědomujeme. Přes prázdniny zde například probíhal takzvané prázdninové doučování, kterého se účastnilo 7 žáků, kde jsme se pravidelně doučovali a připravovali se na reparát a z těch 7 žáků to 6 zvládlo s úspěchem.